Klapka jedem teď. Hostinský od kozla. Pravá pipa, která dává 1000 litrů za vteřinu. A právě vám ji pouštím. Teda Vegas, to nejsou scanky. Na YouTube se povíme. Hodíme to tam? Ty mě nikem, ale. Je to tam furt? Jo? Mám nějaký hodnocení? Nedíval jsem se za tu... Matučtu! Dobrý den. Jsem kozel. No tak dál. Za půl hodiny to bude mít natočené. Pojď, ty máš tu blindu. Právě točené. Právě točené. Pozor. Jako křen. Umí. Umí.